Tak já vás tady, přátelé, všechny vítám. Kdo to neví, jsme v knihovně Václava Havla. Vítám taky Petra Placáka, básníka, spisovatele, šéfredaktora současného, pravděpodobně nejlepšího časopisu psaného česky, věnovaného politice a umění, jmenuje se Babylon. Taky jsme z nějakého důvodu ten Babylon tady nepřinesli, protože jsme doufali, že ho Petr přinese, a taky jsme doufali, že Petr přijde. Já si dovolím celý dnešní večer věnovaný skupině České děti a Petru Placákovi uvést tím, že přečtu kratičkou ukázku, je to stránka z jeho knihy Fízl. Já jsem s touhle knihou strávil nedávno předevčírem noc a vůbec z toho nelituju, že vlastně z odstupu bych tuhle tu knížku doporučil jako takový manuál revolucionáře. Revolucionáře, který má to štěstí, že teda poměry nejsou zrovna popravčí. Byla to ta totalita, která dodýchávala. Nicméně revolucionáře, který byl hodně zajímavý i tím, že to byl revolucionář jako nesystémový. Jako by někde v něm vězela věta, kterou jsem našel kdysi u básníka Ouliema Blakea. Musím si vytvořit svůj vlastní systém, nebo budu zotročen systémem někoho jiného. A Petr to řekne sám, on přijde, poslal SMS-ku, že přijde poté, co skončí film. On si teda tu skupinu České děti vytvořil svým úplně vlastním způsobem. A já přečtu jen krátkou ukázku ze dne 16. ledna. Ta kratičká ukázka se jmenuje Slepec. A myslím, že skvěle ilustruje tehdy ty poměry, které byly všechno, jenom ne sametové. Když nás konečně měli pohromadě, odvezli nás na fízlárnu do školské, kde jsme museli stát venku na dvoře čelem ke zdi a s rukama za zády. Nutili tak stát i paní Sternovou, která strávila za války 5 let v nacistickém koncentračním táboře. Ona to odmítla, že i na gestapu ji dovolili sebou si na židli. Fízlové ji vyhrožovali, strkali do ní, ale pak to vzdali. Zmlátit starou vedchou paní bylo i na fízly ze školské, kteří se jinak se zatčenými nikdy nemazlili příliš, aspoň v tu chvíli. Odvedli ji ale dovnitř budovy, aby svým příkladem nekazila ostatní. Ovšem Daně Němcová, matce 7 dětí, odmítli poskytnout lékařské ošetření a nechali je stát s námi mladými na dvoře. Později do školské přivedli ještě Václava Havla, který se sice pietního aktu nezúčastnil, ale sebrali ho na chodníku. Posadili ho na židli v chodbě vedoucí z dvorany na ulici. Chodilo se tam na něj jako na nějaké exotické zvíře dívat celé povedené osazenstvo místního oddělení veřejné bezpečnosti školská. A Bůh ví odkud se dostavily i 2 vyžrané vysoké policejní šarže s několika řadami vyznamenání, které si neodpustili, aby na Havla s nehranou nenávistí nezautočili a neulevili tak svým policejním duším. Ty hajzle, ty dobytku, počkej, mi ti ukážem. Vykřikoval na něj ometálovaný lumpen proletariát, navlečený v plukovnických uniformách. Byl lednový večer a jak přibývaly hodiny, na otevřeném dvorku začala být nesnesitelná zima. Zapálil jsem si cigaretu a když jsem ji odmítl uhasit, byl jsem odveden dovnitř budovy. Tělnatý fízl se se mnou zavřel v kanceláři, povalil mě na stůl v rohu místnosti, aby se ke mně nemusel ohýbat a abych se mu nikam nesvalil, a začal mě bít. Chránil jsem si nejcitlivější místa a přitom jsem fízla pozoroval. Komunista byl dosti nachmelený, táhl z něj alkohol a jeho rány už postrádaly patřičnou razanci. Supil námahou, potil se a vycházel z něj ostrý tělesný pach. Fyzický kontakt s ním nebyl zrovna nejpříjemnější. Napadlo mě, jestli bych byl schopen ho zabít. Nevím, jestli bytí fízla zmohlo, nebo ho už dostatečně uspokojilo, ale za chvíli toho nechal. Když mě vedl zpět, vrala se na mě 2metrová obluda s velikou volskou hlavou v civilu, na rukávu s páskou, pomocná stráž veřejné bezpečnosti. Bytost vypadající jako zvoník od Matky Boží mě bolestivě přetáhla obuškem přes záda a vydala přitom strašidelný skřek, úplně jako kvakoš noční.
Fízlové na chodbě z toho měli psinu, smáli se a říkali, Venco, nech ho, ten už má dost. Pod schody Fízlové sepisovali protokol se slepcem, který byl rovněž zadržen na Václaváku a chtěli po něm, aby se pod výpověď podepsal. Slepec to odmítl, že to nemůže přečíst, načež na něj Fízl vyjel, ať si s nima nezahrává, nebo že mu pomůže, aby viděl. Veřejná bezpečnost Československé socialistické republiky 16. ledna 1986. Tady vedle je třeba ukázka jednoho takového estébáckého psaní, kde je šibenice, ty svinské chartisto. Já jsem dneska hrdý, že jsem tyhle ty letáčky dostával taky. A proč jsem to četl? Protože před Petrem bych se pravděpodobně styděl říct, že já jsem ho vždycky považoval za jednoho z úplně jako nejstatečnějších lidí. Jo. A vždycky se píše Sametová a my na rozdíl od těch divokých Balkánců a neproniknutelných Maďarů a zvláštních Ukrajino-Rusů jsme ty jemný, něžní. Že jo. Nicméně svědčím ještě, než ten Petr přijde, že právě Petr a jeho české děti byli ti, kteří třeba rvali z dlažby dlažební kostky. A speciálně Petr se chlubil, že málem srazil jednoho toho policajta, který velel těm transportérům s radlicema, že se málem podařil takový zásah, že ho srazil do toho transportéru. Taky tam lítali pivní láhve, prázdní samozřejmě a tak dále. Prostě jenom mluvím o tom, že ta brutalita se stupňovala. Měli jsme strašný štěstí, že to nakonec skončilo, jak to skončilo. A taky o tom mluvím, protože já mám pak na závěr našeho pořadu jednu takovou pedagogicko-psychologickou otázku potom na vás. Jo. Já tady přečtu ještě pár vět, několik vět, který ten Petr napsal a vydali v roce 2007. Co si o tom myslíte, když si představíte ty mladíky a mladé dívky, kteří demonstrovali a byli mlácení, jestli tohleto uvažování bylo autentické, jestli měli ty lidi právo tam uvažovat nebo ne. O Fízlech. Tím, že někdo vstoupil do tajné politické policie tyranského režimu, vzal si falešné jméno, vzdal se identity, aby jiné přiváděl na cestí, se zřekl dobrovolně svého lidství a spečetil svůj osud. Fízl nemá jméno, otce ani matku. Je to psanec, který si o své vůli vydělil z lidské společnosti, aby sloužil zlu. V jehož jménu napadá samu podstatu člověka. Postavil se sám mimo zákon a proto je možno Fízla zabít, aniž by to bylo trestné. Já teďka využiju ty báječné věci, že totiž nás přišel navštívit i Karel. Karel Strachota. Tady je. A je to kvůli tomu, že Karel je režisérem, tvůrcem tohoto filmu, který teďka uvidíte. Ale můžu tě takhle spontánně, autenticky, přirozeně poprosit, abys nám shromážděným řekl něco o tom filmu, jak ti to napadlo? Já jenom možná pár slov, to nejpodstatnější je, že tenhle ten film je určený mladým lidem. Já pracuji ve společnosti Člověk tísně a vlastně už 10 let dělám nějaký projekt, který se jmenuje Příběhy ve zpráví a cílem, ambicí je mladým lidem, co nemají zkušenost s tím, jak to před rokem 89 bylo, jí zprostředkovat. Hodně pracujeme s dokumentárními filmy. K 50. letům roku 68 je poměrně z čeho vybírat. Tady jsme se posunuli jako dál k normalizaci, tak se ukázalo, že ta nabídka, že dokumentaristé tohle z toho období ještě pořád příliš nespracovávají a tak teda padlo rozhodnutí, že když není film od jiných, takže sami film uděláme s tím, že platí, jak už jsem říkal, a říkám to proto, že někteří dokumentaristé mají s tou zvolenou formou přinejmenším trošku problém, tak znova připomínám, je to film určený 15 až 18 letým dětem, vidělo ho už skutečně několik desetitisíc mladých lidí, Petr Placák sám navštívil několik desítek debat po tom filmu a z těch reakcí během diskuzí po filmu se zdá, že ta naše snaha jednak ukázat to období normalizace tak, jak si ho my pamatujeme, ukázat, že to nebylo
nebylo něco, jak oni často slyší od svých rodičů, až tak špatného, že vlastně už to bylo skoro dobrý a teďka s odstupem času tenhle ten názor se objevuje čím dál častěji, tak to byla jako jedna naše snaha nebo ambice a druhá byla, myslím, že to byl ten důvod, proč jsme vybrali české děti, ukázat těm náctiletým, že člověk vlastně, a já jim to tam říkal pak na konci v tom filmu, jako ukázat, že člověk může vlastně v každý době něco dělat, je to na jeho rozhodnutí a jestliže současní náctiletí říkají, že a proto říkají, že vlastně ten svět kolem nich jako nějak běží a že oni jako jedinec do toho nemůžou vstoupit, nemůžou ovlivnit to, co se jim třeba nelíbí, tak tady to prostě by možná pro ně mohla být inspirace, že mohou a že to vlastně teďka mají mnohem jednodušší. A to rozhodnutí, jestli si nechám něco líbit, anebo ne, je na každém jednom z nás. Tak tolik úvodem. Tak si ho nějak užijte. Normalizace druhá polovina 80. let. V roce 1988 je Československo okupovaná země, sovětská kolonie. Ještě pořád je u moci kolaborantská KSČ a z každé zdi v každé školní třídě se na děti kouká prezident Gustáv Husák. Ještě pořád má státní bezpečnost neomezenou moc. V Rusku už sice běží perestrojka, doma, kde kdo poslouchá svobodnou Evropu, ale pořád se skoro každý umí svobodně mluvit na veřejnosti. Na 1. máje a při dalších rituálních příležitostech deklarují davy pracujících podporu straně a vládě. O právu nemůže být řeč, o svobodě projevu také. Přes role propagandistických filmech či seriálů. Komunistická strana má 1,5 milionu členů, kolaborace se pořád vyplácí, protože platí pravidlo, jestli chcete výhody, budete podporovat stranickou linii.
otázku. Talentu umět se přizpůsobovat na situace. Jak na situaci právě jako muziku, před kterým publikem, které písně, v kterou dobu? Dá se čekat, že to jednou samo skončí. Ale taky je možné nepřijmout podmínky a něco proti tomu dělat. České děti vyhlašujeme, že svatováclavská koruna České království trvá. Připravujeme se na příchod nového krále, což je náš nejvyšší cíl. Chtěl jsem vytvořit něco, co bude stát mimo chápání toho tehdejšího establishmentu, když jsme tak přemýšleli o tom, co by mohlo být tím komunistům nejzdálnější a nejcizejší. Tak pochopitelně, že nás napadlo České království, no a tak někdy na jaře jsem sepsal takový manifest o tom, že České království trvá. Byl to vlastně útok na celou tu tehdejší oficiální společnost, její hodnoty, názory na minulost, její kulturu a tak dále. Království je posvátné dědictví a posvátné dědictví je ta největší úcta ke všemu, ke každému stromu, potůčku, hoře, mravenci v lese, k lidem a jejich dílu, k důstojnosti každého jednotlivého člověka. Království není vláda menšiny na úkor většiny, či vláda většiny na úkor menšiny. Království není vláda několika tisíc hrabivců, samozvanců, darmožroutů, parazitů země a národa. Název České děti je proto, že jsme se považovali za součást
české kultury, českých dějin, za již současné právě nepovažovali komunistem. Ten manifest vyšel na koncem května 88 s podpisem 35 lidí. Byla to teda většinou ta nejmladší generace, taková ta nerežimní, ale byly tam lidi i z těch starších generací, vlastník Andrej Stankovič, Ivan Martin Jirous a tak dále. No je pravda, že jsem teda byl zřejmě první, kdo ten manifest českých dětí Petrovi Placákovi podepsal. Prostě jsem se strašně smál, když jsem ten manifest čet. Bylo to osvěžující, bylo to skvělý, bylo to zábavný. Země, panská sídla, hrady se vrátí šlechtě, ale jako já se mohl dovolit se jako chechtat, ale myslím, že Petr se svým historickým vzděláním a se svým posláním a prapory vlajícím a v jeho hlavě to myslel jako naprosto vážně. Že? Na něm bylo dobrý, že jsi to vlastně nikdy nepoznal úplně, musel jsi mu jakoby věřit. Ale zároveň u Petra bylo jasný, že prostě my tady nezakládáme zase nějakou smrtelně vážnou bunku. Já kdybych druhý den odjel ke Kaspickému moři nebo se zahrabal do lesa na Šumově, tak by mi někdo na okno neklepal, jako no, dělaj, pracuj pro české děti, vůbec ne. Ta volnost tam byla úžasná. Podepsal to okamžitě, tak to mě podepsal také. Systému ochrany mají své nezastupitelné místo také příslušníci Sboru národní bezpečnosti. Když člověk měl třeba trošku ty další vlasy, nebo vlastně stačilo, že byl mladý, prošel od Pěletovu Malostranského náměstí přes Karlův most a Staroměstský náměstí, tak sice ta Praha byla krásně romanticky prázdná. Nicméně za tu dobu tě mohl, dejme tomu, pětkrát, šestkrát zastavit policajt anebo pomocná hlídka veřejné bezpečnosti, což byly takový úplně skřeti, fízlové, kdy měly pásky na ruce. A mluvili s tebou jako s nevolníkem. To mě si tady. Ukaž český průkaz, kde děláš? Jo, pán studuje, tak ukaž papsy. No a tohle vlastně bylo postupný přivykání na nějaký takový jakoby trvalý stav občana druhého řádu. A ty, kteří se to nenaučili, kteří teda reagovali vlastně jako přirozeně svobodní lidi, řekli třeba dejte mi pokoj, nebo co je vám do toho? No, tak riskovali, že dostanu přes hubu, že jsem tu do blávnice, do vězení a prostě s nima zametl. Tohle vlastně mám pocit, že bylo nejhorší. Furt je na mozek tlačí takový jako výstražný znamení. Chovej se takhle, nevyčínej, nesmíš říct, co se myslíš, nesmíš se chovat svobodně. Jo. Všetci se rádi hráme. Navštěvujeme do pionierů, kteří jsme v tomto roku dostali do užívání v našem sídlisku v Dubravke. Předtím jsme tu v blízkosti nemali žádné podobné zariadení. Vyruším, prosím tě, přeště mi kousek z práce. Páčilo se nám aj mezi vojakmi v našej patronátnej vojenskej politickej akadémii. Jsme rádi, že i oni prichádzajú medzi nás a vedú oddiely pionierov. Sú to fajn kamarádi. Ďakujem. Komunisti, mrazi, ty konto fašisti, necháte si Česko líbe. Já už to mám plný zuby. Páčili ty sama. Ne, pomyšte teda. Do práce a teď tam mě kontrolovali policajt. První velkou demonstraci se nám podařilo svolat na výročí okupace 1988. Když jsem přišel na Václavské náměstí, tak už tam byla spousta lidí z nezávislého mírového sdružení, které ve svou demonstraci také měli nějakou petici, vlastně udávali tón debaty takového diskusního kroužku.
Já jsem z toho byl zpočátku trošku nešťastný, protože jsem si představoval klasickou demonstraci, že jsem měla prejnul v Policích. A tak jsem začal vykřikovat nějaký hesla, že jdeme na Staroměstský náměstí. A když se to pochopili, najednou jsem z toho stala demonstrace, která měla ta slavná probíhala několik hodin, jsem tam v Prahy pokryl tisíce lidí. Na mě osobně to mají úžasné počina, že v první v životě jsem jako veřejně stál. Já jsem teda lidem dostával do ruky ty letáky krásný, kde byl teda český letrající řetězy. To bylo bezvadný, protože samozřejmě tu okupační moc, ty sovětský vojáky, člověk na ulicích nepotkával, nebo minimálně. Ale pořád je cítil, od malička věděl, že tady někde jsou. Ono to bylo až trochu jako tajemný, mystický, jako fakt dostojevský, prostě, že ty vojáci byly někde izolovaných jak kasárnách, byly někde jako nějaký skřeti z Mordoru, že my jsme neznali jejich tváře, prostě nevěděli jsme, co je to zač, ale věděli jsme, že prostě stačí zapískat na píšťalku nebo co, a najednou ta ozbrojená moc se může vyrojit a může to tady prostě rozstřílet na patrč. Chlapci a dívky, milujete nebezpečí? Chcete poznat svět demonstrací, tajných schůzí, neviditelného písma a podzemních chodeb? Vstupte do českých dětí. V sobotu 3. června se konal na dětském ostrově fotbalový turnaj. Na finále sice zvítězili hráče Revolveru nad českými dětmi, ale to jen díky podvodu. Mělo se hrát 2x15 minut, zatímco podplacený rozhodčí pískal 2x10 minut. Pro ukázku. České děti už prohrávaly 0-3, postupně však začaly svého soupeře přehrávat, snížili na 2-3 a jistě by i vyrovnali a zvítězili, kdyby zápas předčasně neukončila píšťalka odporného rozhodčího. Jako poslední klasicky skončili hráči nezávislého mírového sdružení, kteří nevstřelili ani jednu branku, naopak jich plno obdrželi. Celý turnaj natáčeli na video pracovníci ministerstva vnitra. U mostku na ostrov kontrolovali příchozí uniformovaní příslušníci IE. Přestože to byl jenom turnaj tenhle fotbalní, žádná politika, nikdy to nebylo. Prostě jsme šli přes kordon policajtů, který vybírali občanky od všech lidí, zapisovali si, kdo tam jde, kdo se zúčastňuje tohoto futbolového turnaje. Bylo to spíš legrační, než že by mi to až tak nějak vadilo, jestli mi to zapisuje moji občanku. Ale prostě sečilo to o té slabosrdné situaci, která v těch 80. letech byla, že bolševik se tenkrát bál jakýkoliv akce, která byla organizovaná někým jiným než nějakou oficiální povolenou organizací. Thank you.
svítí 10. prosince 1988. Přátelé, tento den si připomínáme 40. výročí vzniku Všeobecné deklarace lidských práv, která byla přijata... Jsme hledali samozřejmě data, kterých by bylo jasný, že se vždycky něco stane. Takže 21. srpna to bylo naprosto jasný. A proto samozřejmě třeba taky 10. prosince, Den lidských práv. Takže se svolala demonstrace a svolala se na Žižkovu náměstí na Žižkovu. Zřízení jednotného duchovního domova stojícího na tisíciletých evropských tradicích. V té době zrovna byl v Praze na návštěvě francouzský prezident Mitterrand a on si vymínil, že v té době nesmí prostě režim zasáhnout proti opozice. A Husákovu mu to zřejmě snílo. Ten kulaťák, takový kulatý náměstí, tak byl plnej, dokonce i v těch přístupových ulicích byly lidi. No a my jsme se teda nabrali servítky. Nezákonné počínání 40 let trvajícího režimu už prošlo všemi odstíny demoralizovaného a rozvráceného právního řádu. Od každodenní. Až po justiční vraždy. Lidé jsou dnes... Lidé jsou dnes stejně vězněni za své přesvědčení jako před lety. Zákony platí nebo neplatí jen pro určité osoby. Odlišné názory jsou potlačovány obrněnými transportéry. Lidé nemohou svobodně cestovat, neexistuje svoboda tisku, život církví je všemožně oklešťován. Prostě šílená věc, to se muselo nejdřív takový speciální pláně s průkletem, napsacím stroji, napsat ten text. Snažili jsme se, aby ta dřina byla maximálně efektivní. Takhle, když na jednu A4 vyšly dva nebo tři letáčky, to bylo bezva, to bylo šetření práce. Tak jsme natiskli pár tisíc kousků, rozřezali jsme je, domluvili jsme si, kdo tam půjde, hlavně aby jsme byli těsně nápadní, nesměla se být více podvojící. Rozdělili jsme si rádi a zkrátka se jelo. No. Bylo jasný, že prostě, když někoho z nás chytnou, takže by to mohlo být pobuřování ve druhém odstavci, což bylo tenkrát kriminál do 5 let na tvrdo. Ex post z nějakých hlášení policejních vím, že určité procento lidí, které našlo ten nějaký leták poštovní schránce, tak volalo tísňovou linku 158 policie. Mně to je prostě horší než STB, protože u STB člověk věděl, že to jsou STBáci, podle toho se choval. Ale co vede normálního člověka, který nejde nějaký text ve schránce, který není prostě nějaký třeba jedné tomu oficiální linii, tak zavolat policii, to je opravdu ten největší myšlenko, nebo já nevím, jaký po charakteru, nebo se může být podle mě, protože určitě takovým lidem se člověk nemůže bránit. Určitě nás někdo udá. A myslím, že druhý, třetí den, opravdu za pár dnů, naprosto nečekaně, u mě doma zazvonil zvonek před bytem prokurátorka Fízlové v civilu, STBáci v civilu a už to jelo, ukázali nějaký povolení budovní prohlídce a zkrátka už to jelo, takže to byl jako takový rychlej spát, tam se nedalo nic moc dělat, tam se nedalo ani nic moc zatloukat, protože tam bylo všude prostě ty letáky dodělaný, nedodělaný, ty rozepsaný blány, celá akcička výrobu letáčků s roznášením, demonstrací pro mě osobně znamenala
Začátkem března 1989
byli za to okresním soudem v Jihlavě odsouzeni Ivan Bartěkov k 16 měsícům a Jiří Tichý k 6 měsícům odnětí svobody k deportě. 17. dubna se v Hostinci v Reslovce na Novém Městě konal sněm českých dětí. Kromě projednávané účasti na prvomájových oslavách proběhla volba na již delší dobu uprázdněné místo markrabě Marty Moravské. Jediný navržený kandidát Ivan Martin Jirous byl v nepřítomnosti zvolen 100% hlasů oprávněných voličů. Funkce se ujme po návratu z výkonu trestu na právě východném ústavu, kde se nalézá již o pátek. Vysvětlíte,
překvapila české děti, jak jsem vlastně uvědomil, že ti, kteří vlastně ten manifest podepsali, a ti, kteří šli demonstrovat, to byly letáky a tak dále, tak jako nebyly jako děti. Děti jsou lidi ze základní školy, že mám pocit, že to byly prostě dospělí lidi, kteří se nebáli toho naivismu, toho idealismu, prostě, který vlastně byli trochu jako, když se rozmáchli, ten Petr Eremita s tím oslíkem, který si řekne, půjdu do Jeruzaléma a dostane se tam. Takže vlastně člověk nemusí být mazaný všema mastma a nemusí všechno vědět a znát, ale může se spolehnout na svůj jednoduchý, na svůj pohled na svět a jako nebát se. Už se to dělal zle, už jsem to viděl asi dvakrát minimálně. Ale jak my tu diskuzi uděláme? Jak chceš. A třeba aby jsme nelpěli pořád v minulosti, ve který se hned vrátíme. Nazdar, Jirko! Mám na tebe takovou otázku. No. Vlastně jsme na půdě dvěho Václava Havla a mě vrtá hlavou současná politická situace. Petře, řekni mi, na čí straně seš? Jako, věříš spíš prezidentu Putinovi, nebo seš na straně svobodný, nezávislý Ukrajiny? No, mluvím tebe a Putina. Ne, to je parafráze textu Milana Kníčáka, kterýho nemám rád, ale jeho texty byly úžasné. No, tak nevím, co k tomu dodat. Jasný.
Ty jsi na jaký straně? Ne, ne, to je dobrá odpověď. Jako, aby, já prostě využiju té chvilky, a jestli dovolíš, jo. Přečet bych maličkatej kousek, protože než jsi přišel, tak já jsem tady vysvětloval, že jsem s tvojí knihou strávil skvělou noc, když jsem jí poprvé celou přečet. A vlastně jsem ani tehdy nevěděl, že jsi tak často dostával do držky. Že, ty vole, to jsem si vymyslel. Že tady ten film je vlastně určitý vyvrcholení té estébácké snahy. Ta literatura, neblázni, to byla hrozná legrace. U toho soudu, který tady byl teď, to jsem tady viděl ten poslední ten, tak tam byla nějaká advokátka těch komunistických estébáků, teda komunistických estébáků. A ta furt chtěla potom soudci, aby připustil knihu Fízel jako důkazní materiál. Nevím proč. Jo. Já jsem furt tvrdil, že to je jenom literatura, jako, že to není žádná faktografická záležitost. No, ale tak přišli něco. Já si pamatuju u toho soudu, jak Fízel jeden z nich citoval tady jednu větu, kterou si přesně pamatuju, jak jsem tě někdy, to mohl být rok, já nevím, 83-84 jsem potkal Petra na ulici, měl strašně oteklej v obličeji, úplně jako hrozně zmlácený. Tak jsem si říkal, zase dostal, ale to tě zmlátil nějaký člověk buravák před hospodou. Jsem ho chtěl zbít, ale jelikož jsem měl v sobě asi 12 Plzní, tak zbyl o mě. Ale můžu si to jako vrátit k té historii. Já jsem se vlastně, tehdy jsem to nějak zaslechl, ale zajímalo by mě, jestli třeba Eliška zde sedící, taky české dítě to věděla, že potom, co zatkli Lucku, ten generál Lorenz vyhlásil, tady ve svém, to můžu přečíst, vlastně, že ty české děti do měsíce se mají zavřít. Jo. Já vám předvedu kousek toho přečtu, jako byly ty dobový dikci. Na základě pokynu prvního náměstka ministerstva vnitra Československé socialistické republiky soudruha Lorence uložil dne 17.1.1989 zástupce náčelníka SVSTB soudruh Bělohlávek odboru vyšetřování STB Praha realizovat tyto úkoly. V rámci prováděného vyšetřování ve věci trestného činu pobuřování vznést obvinění Lucii Váchové a dalším osobám, které se angažují v činnosti nelegální skupiny tzv. České děti pro obvinění pro trestný čin pobuřování. Obvinění těmto osobám vznést nejpozději do 21. ledna ještě v průběhu bezpečnostních opatření k potlačení nežádoucích aktivit antisocialistických sil k zabezpečení klidu a veřejného pořádku v souvislosti s nepovolenými demonstracemi. Vyšetřování této trestní věci ukončit nejpozději do jednoho měsíce. No. Paradoxně zastupoval tehdy pan doktor Sokol. Dneska úspěšný vybíratel pokud se tramvaje. Ale tadyhle to ptdp, který tady Jáchym čet, tak to je prostě vyvolávání duchů. Ten systém fungoval na to, že oni mluvili takovýmhle jazykem a mysleli si, že to funguje. Nebo jako ono to samozřejmě dlouho tak fungovalo. Nebo se zdálo, že to tak dlouho funguje. No ale najednou prostě v tom 80. to bylo 9. myslím. Najednou prostě už to nefungovalo, už na to nikdo nereagoval. Tady na ty bláboly. Ale tady jako hrozný je to, že prostě tady ty bláboly opravdu tady tu společnost drželi v šachu jako několik desítek let. Jo. To je hrozný. Já jsem teď četl nějakou studii poslední týden Jakeše u moci. To bylo od 17. listopadu do 25. listopadu 89, kdy v dopoledních hodinách Jakeš 25. říkal, že jedeme prostě dál, neustoupíme a tak dále, a v odpoledních hodinách teda se vzdal a odstoupil. Ale to je prostě neuvěřitelný panoptiku, jak to fungovalo nebo nefungovalo.
Jak si přehazovali prostě odpovědnost z jednoho člověka na druhýho? Nebyl nikdo schopen jako rozhodnout o něčem? Všichni se vzájemně jako hlídali, jestli někdo neudělá prostě něco navíc, co by bylo mimo ten systém. No úplná prostě paranoia. A když si prostě člověk uvědomí, že prostě parta takovýhle magorů totálních tady držela v šachu 20 nebo 40 let 15-milionový národ, tak to je prostě jako opravdu docela horor. No a co si, ty ses něco povedal? Mě by prostě ještě zajímalo, jestli jsme po těch strašně dlouhých letech vlastně mohl trochu objasnit tu vnitřní strukturu skupiny České děti, protože... No to bylo jako, právě geniální, že ona žádnou vnitřní strukturu neměla. A že jako Estebák jako prostě neměl šanci prostě nás rozkrýt. A protože to bylo duchovní, jak sám dobře víš, to bylo prostě duchovní společenství. Jo, a do ducha prostě komunista nemůže, že, nebo za ducha. Že jako, my jsme byli takový jako duchové, kteří se prostě zjevovali a zase mizeli. Ale to si nedělám legrace. Jako mě třeba hrozně štvala ta starší generace disidentská, která oni třeba strašně nadávali na to, že před různýma demonstracemi a tak dále, že všechny pozavírali a podobně. Jo. No, ale jako my jsme, když se blížilo nějaký výročí, tak jsme se potopili, jo. Tak jsme se přestali zdržovat v místě svého bydliště. To byla právě strašná radost, jo, třeba s tebou být potopený, protože když jsme třeba byli potopení třeba v tom domečku Olinky, který pak vypálili, tak si pamatuju, že jsme v noci bloužili o tom, že půjdeme bojovat do Afghánistánu, že budeme fakt střílet. Tak to bylo fakt takový jako rozesměný kluci. Ale hele, k té vnitřní organizaci, já právě přesně si pamatuju to, co říkáš, jak se mi poštěstilo třeba být nějak u Václava Havla, kde jsem dostal nějaký prachy, že, což ty možná dodnes nevíš, na podzemí, a jak mu někdo já jsem úplně vyplašený z toho, a někdo mu telefonoval a on říkal, no zrovna je tady Jáchym a co si projednáváme. Já myslím, že ten rozdíl mezi náma a tou starší generací byl třeba v tom, že oni byli jednak slušňáci. A že byli jako z těch 60. let navyklí, že se dá normálně jednat, což my jsme vůbec neznali. No ne, to byl problém s mým fotrem, jo, který jako vyrůstal prostě v kultuře první republiky. A to bylo to samé, jako když první republika do roku 1933 měla rozvědku zaměřenou na Habsburkem, nebo do 35. roku, myslím. No úplná magořená. Takže otec prostě k těm komunistům přistupoval trošku jako z toho hlediska jako z té staré školy. A my jsme samozřejmě na to úplně totálně kaštali, jo, na nějaké jako, postupy a instituce a podobně. Tak on měl vždycky jako starost, když jestli jsem někde zaměstnaný, nebo jestli prostě přijde nějaká vopsíka nebo něco takového. Člověk, když nebyl zaměstnaný, tak byl strašně rád, jo. Jako prostě, když estebáci vyhodili, když člověka vyhodili prostě, nebo přišli k zaměstnavateli a na základě tady toho vyhodili z takového lukrativního místa, jako byl noční uklízeč, nebo noční lídač, nebo prostě uklízeč, jo. Tak já jsem byl úplně nadšený, jo. A teď jsem samozřejmě volal bráchovi, kde jsem věděl, že odposlouchá, a nejde jsem říkal, ty svině estebácký, mě jako vyhodili jako z toho, jo. Přitom jsem se v duchu chechtal, jo. Protože člověk měl potom šest neděl volno, já nevím, ty mladší ročníky neznáte, to byla takzvaná paragraf příživnictví, který byl původně snad proti prostitutkám, a potom to používali proti nám, jo.
Takže prostě člověk, když neměl razítko v občance, tak ho mohli kdykoliv prostě na ulici sebrat razítko v občance o zaměstnání. To je strašný, že to člověk musí vysvětlovat, jako, o co šlo. Ale já drze, ještě drze to zakormidluju k českým dětem, no, protože vlastně myslím, že ty české děti byly vlastně mimořádně úspěšní v té činnosti. A jedna z věcí, proč byly díky tobě, protože jsi byl člověk vlastně přímý jaksi akce. A ani se o tom s námi ostatními moc nebavil. Jo. A třeba ke své hrdosti, a když jsem si přečetl tu knížku v roce 2007, tak jsem zjistil, že jsem v tom hnutí měl docela čestnou funkci. Já přečtu ještě krátký kousek o tom, jak tu skupinu vlastně Petr vedl a strukturoval. Protože ta o generaci starší, námi uznávaná Charta 77 přece jenom měla veřejné mluvčí, byl vydávaný chartovní infoch, spousta těch lidí už bylo ve vězení, takže ty estebáci je samozřejmě znali. My jsme jednak byli mladší a jednak jsme naschvál vůbec, i myslím na rozdíl třeba od nezávislého mírového hnutí a od ostatních part, jakoby nedělali žádnou organizační strukturu. Přečtu pár řádek, který jsi tady napsal, který jsou o tom. Taky jsou o určitým vnitřním sporu. Přes objednávku z nejvyšších míst se ale opět ukázalo, ta objednávka to bylo to do měsíce je pozavírat, jak důležitá je konspirace nebo odmítnutí snahy hrát si v totalitním režimu na debatní spolek nebo politickou stranu, do které se lze infiltrovat, mít jí zpravodajsky podchycenou. I kdyby komunisté měli v našem prostředí udavače, tak by jim to bylo k ničemu, protože my jsme neschůzovali, nehráli jsme si na organizaci. Vše bylo dílem okamžité improvizace, protože jsme věděli, o co jde a co máme dělat. Nepotřebovali jsme si nic ujasňovat a to se 100% vyplatilo. Později někteří signatáři manifestu českých dětí sice reptali, především holky, kterým se, myslím, nelíbila určitá politická radikalita některých prohlášení. Ale měli smůlu. To není na tebe, Eliška. Ale měli smůlu. Odmítali jsem hrát si v komunistické diktatuře na demokracii a konec konců všechnu odpovědnost jsem bral na sebe. Byl jeden mluvčí a kdybych byl zatčen, měl to po mně převzít Jáchym Topol, který si pak měl zas najít náhradníka za sebe. Tím celá organizace končila až smitec. Jo, absolutní monarchie. Já bych chtěl tomu říct úžasnou věc, že právě jste opravdu byli jediný. Já jsem zase byl zvlákán dětma z NMS, nezávislou hodnotu, a ty furt chtěli být dialog s mocí a s SSMákama. A já se to pravdu, že já jsem spíš příbuzný vnímání světa jako Petr a lidově řečeno mě to sral. Takže jsem se těch setkání s těma SSMákama na různých místech a různýma reprezentantama Národní fronty odvítal a vy jste na to totálně sami, což se mi hrozně líbilo. A byli jste víc akční. A neuchopitelné. Tady nejde o nějakou ideu nebo to, ale čistě normální konspirace. Jo. My jsme byli prostě nasáklí literaturou z druhé světové války nebo prostě lágernickou a tak dále. A aspoň teda to tak vnímám, jo. A věděli jsme prostě, co se dělá a co se nedělá, ale opravdu, jo. A já na to nedám do dneška dopustit, jako Tři králové, to jako prostě jako to. Hele, já třeba řeknu jeden detail, jo. Jako, když jsem koukal na ten film, tak tam je vidět, jak si vyrábějí letáky na tom rámečku, tou barvou, jestli jste si všimli. No a já jsem každou středu mezi čtvrtou a šestou, a říkám to naschvál, protože to je na konci téhle ulice Opatovická. A když jdete na konec té Opatovické, tam je taková stará tiskárna, takový ten průchod. Vlímek, no. No, vlímek. A tam mezi čtvrtou a šestou čekala nějaká holka, kterou jsem vůbec neznal. Která byla vždycky zachumlaná v takovém kabátu a tehdy nebyly moc igelitky. Měla u nohy takovou nějakou tašku, síťovku, textilku a v té tašce byly 2-3 pixely tadyhletý barvy. A vůbec jsme se neznali. Jenom mi ji doporučil jeden kolega, který dělal pražský komunikace. Já jsem šel okolo, ona jako viděla, že přicházím, tak zaplula do toho baráku, já jsem tu tašku vzal a odešel. A
ještě takový detail byl, že když člověk tisknul ty letáky nebo revolver se na tom dělal, tak u toho většinou byla solvína, taková ta pradělnická, aby si člověk vytrhnul ruce, aby ty policajti neviděli, že je má od letáku. Jo? Ale promiň, to byl takový ne, detail. Dobrý, když byl vůdce, já bych byl tak já z té doby vlastně znám akorát tebe a Liško. Jako, my jsme se neznali jménem vlastně s některými, se spoustama i těma lidma. No, tak s některými. Ne, tak jasně to měla třeba ten starší underground, jako já prostě lidi, kterým se říkalo Čára, Bobr, Boví, Timpo, jsem vůbec nevěděl, jak se normálně jmenují. A hrozně se mi to líbilo, přišlo mi to romantické. Ne, ale víš, co bylo, jako, jako promiň, no. Jako jsi vydal Hedorka v té době. No počkej, no a co? No dobře, a co jako to se... No ne, no ten placák se donesl tam kolobovícím studentům. Já jsem se dlouho myslel, že placák je prostě podzimní pseudonym, kde se tak někdo dobře jmenoval. To ne, jsem ještě vyznal ještě samozřejmě, ještě měl jméno Jindra Tma. Ne, to jsme měl tě pochopitelně. Počkej, jak ty se jmenoval? Ne, já jsem je právě mát s tím, že jsem používal jako opravdu jméno. Ten se nemůže nikdo jmenovat. No ale jako bez legrace nic jsme nevyřizovali po telefonu a nic jsme neříkali jako po bytech, jo, protože prostě jsme viděli, že jsou odposlouchávaný. Takže já, když jsem třeba volal bráchovi do práce od nás domů, kde byl odposlouchávaný telefon a u bráchy v práci byl taky odposlouchávaný telefon, tak jsem zavolal bráka, on to zvednul a teď jsem mu říkal, hele, zítra přijde z Francie ten člověk, jako máme sraz u Hrocha v 5 hodin. No. A nakonec to skončilo prostě 5minutovým jako monologem různých nadávek, jako na estebák. Jo. To jsem si z nich dělal legrace. Jo. Ale zásadně prostě jsme nikdy nic nikde neřešili, protože to bylo prostě úplně jasné. Že jo, Liško? Myslím, že byste měli připomenout, že se dostal text Manifestu českých dětí do volného práva. To byla slavná chvíle. No ne, to bylo geniální samozřejmě, ale to byla geniální novost z tebe, která samozřejmě... Takhle, musím teda říct na obhajobu, nebo v Čechách se jak se řekne, čest, nebo ne čest, ne obětovnost. Ocenit. Ocenit disidentský prostředí. Že jsme vyjeli s tím manifestem českých dětí, kde byly opravdu teda jako paragrafy takový jako dost divoký, jako že se města budou rozdělený prostě na země panský a feudální a tak dále. A jsme si dělali víceméně prdel. No i když vlastně, nevím. No nicméně to v tom disidentském prostředí platilo to, že prostě že jsme všichni na jedné lodi. A že je prostě důležitý, že jsme prostě všichni proti tomu bolševikovi a ty východiska, z kterých jako člověk proti tomu je, takže to je každýho věc. Jo. Takže my jsme normálně, český děti fungovali jako v rámci té opozice tehdejší úplně normálně. Podepisovali jsme s nima různý jako oficiální prohlášení a tak dále. Výjimka teda byla, výjimka byly exkomunisti, nebo část exkomunistů, kteří jako tu politiku nebo dělali profesionálně v 60. letech a brali ji teda nesmírně vážně nebo vážně, jako, což je vždycky znak takových jako magorů, teda podle mě. No a tak ty byli jediní, který brblali, jo. Ale bylo to jenom v rámci brblání, nikdy se neodvážili vlastně víceméně proti nám nějak veřejně vystoupit. Třeba levičák Petr Úl, tak ten nás vyloženě jako přivítal, protože jako
jeho, on má dvě jako bytosti, nebo dvě poloviny osobnosti. Jedna je úžasná, druhá je úplně blbá. A teď se mezi sebou svářejí. Což je ale dobrý v tom, že nikdy není takový člověk, který je v určitých polohách naprosto nesnesitelný, tak ale jelikož ty dvě poloviny tého osobnosti jdou neustále proti sobě, tak nikdy nemůže být režimní člověk, jo, což jako je dobrý. Takže ten manifest českých dětí přivítal jeho jeho anarchistická část osobnosti, což je po právu, protože tak mě někdy nadávají do anarchokomunistů, což jako beru, nebo monarchoanarchistů, což myslím odpovídá situaci docela. Ale potom, co se týká takových těch liberálů kolem Havla, tak ty jako to brali jako takový jako poetický manifest, jako prostě vyjádření nějakého toho, což nám nevadilo, jako proč ne, že jo. S kterýma přirozeně jsme kamarádili a nějak jako demonstrovali, jako byl třeba Standa Pence nebo Tomáš Dvořák, Hana Marvanová, já myslím ten mírový klub Johna Lennona a nezávislý mírovýho něco. Nezávislé mírové sdružení. Mě právě jedině trošku dráždili tím pacifismem. Jo. To mě strašně. No. Mě taky. Mě strašně, protože jako, my jsme byli strašně militantní. proto jsme se snažili jako dostat všichni modrou knížku na hlavu, aby se nemuseli na vojnu. Proč jsi měl modrou knížku? Já měl modrou knížku, já jsem taky tady se dočetl, že jsem stejnou diagnózu schizoidní psychopatie. No. Nicméně, proto jsme si padli tak do boka. Hele, Eliško, to moje rodina tvrdí taky, ale jako, já si myslím, že to je teda jako... No, nic, dobrý. Hned na to z Dlouhé ulice vjeli na náměstí obrněné vozy s radlicemi proti demonstrantům. Strhl se olešující řev a pískot. Demonstranti proti nim udělali řetěz, načež nás pokropila vodní děla a pancéřové vozy nás začaly vytlačovat do Železné, na Malý Rynek a do Kaprovy. Lidé křičeli, fašisti, gestapo, jakéž ven. Do Rytířské najeli dva obrňáky a tato demonstrace síly proti vespěs spokojným, neozbrojeným demonstrantům mě natolik rozčílila, že jsem v schodníku vyloupil několik dlažebních kostek a snažil se zasáhnout velitele pancérového vozu, jehož horní polovina vyčuhovala z poklopu velitelského stanoviště. Kde máte zatýkačenky? To je velice legrační, že by tě teda zatkli. Ale jak byli zmatení ty venkovani, tak nevěděli, co mají dělat. Předali nám ho soudruzi z civilu. Hájili se policisté, ale nebylo jim to nic platné. Velící důstojník je se mnou vyhodil. To je pravda. A jak to vlastně vypadá? Tady v tom filmu Karla Strachoty byl kus záznamů z toho soudního řízení s STBákama, kde teda dostali ty tresty. A jak to vypadá teď s nima? No tak bručej. Protože jsou zavření. Ne, tak člověk... Ne, ono, tohle to byla první instance. Jo. Oni se odvolali, tak to šlo k druhé instance do spálení na městský soud. A tam teda ten nějaký Judr Cihlář řekl, že to všechno jako proběhlo, ta první instance v pořádku, akorát, že to je promlčený. Jo. Takže prokurátor se odvolal a šlo to k nejvyššímu soudu a ten řekl, že to promlčený není. Tak to šlo naspátek na městský soud a Judr Cihlář, který při prvním stání jako
mi připadal jako opravdu jako fašon neuvěřitelného režení, protože nás, to bylo úplně jak za bolševika, mi to připadalo. To stání bylo v místnosti, já nevím, 5x6 metrů. Ty, kdo se nevyšli do lavic, tak vykázal ven a tak dále. Byla úplná klasika. Takže já jsem napsal do Lidových novin, ještě, který ještě nebyly teda pod Babišem, že prostě Judr Cihlář je estebák a ti jde někam. Nicméně někam nešel a v tomhle, tom druhém rozsudku neurazil se teda tady na základě tady článku, se neurazil a tady v tom druhém rozsudku byl skvělý. Jako pregnantně říkal teda, že když ten nejvyšší soud říkal, že to není promlčený, tak že to je jasný a tak dále a pregnantně to zdůvodnil ještě proč. Takže to dopadlo dobře po 25 letech a potom se mě nějaká redaktorka ptala teda, jako, jestli bych to mohl nějak okomentovat, no, tak jsem jí říkal, že díky těchto těm estebákům jsem napsal knihu Fízel, za kterou jsem dostal literární cenu Magnesia Litera. Dostal jsem honorář 100 000, co jsem kecal, to prostě jsem nedostal ani korunu, to byla nějaká ta vedlejší. A ještě jsem ty hlavní hrdiny té knihy dostal za Bříže, čemu se říká 100% vytěžení materiálu. Bohužel teda ten jeden umřel, no, tak ten se z toho vysmek. Já jsem tady, když jsem se bál, že vůbec nepřijdeš, už kousky čet, a když tady bavíme o těch Fízlech, a vy všichni vidíte, že já tady mám v ruce knihu Fízl, vydal Torst, kdo by ji chtěl, kdo by měl pocit, že bez ní udál nechce, tak na konci téhle ulice je knihkupectví Ostrov. Čiče, já ji potřebuju, jestli jsi ji nenašel, tyho. Já ti tuhle tu teda dám, nebo to nějak v tom Ostrově vidíme. Hele, tím, že někdo vstoupil do tajné politické policie tyranského režimu, zvolil si falešné jméno, vzdal se identity, aby jiné přiváděl na cestí, se zřekl dobrovolně svého lidství a spečetil svůj osud. Fízl nemá jméno, otce ani matku. Je to psanec, který se o své vůli vydělil z lidské společnosti, aby sloužil zlu. V jehož jménu napadá samu podstatu člověka. Postavil se sám mimo zákon a proto je možno Fízla zabít, aniž by to bylo trestné. A jsi spokojený? Spokojen si rozsudkem? No ne, tak se poznali do kapse, jako, jo, no. Na kterých jsme vyrůstali. Teď se vždycky může, no ne, film je pásem. No jasně, teď jo. Jako, samozřejmě, že jako bych se dělal legraci, ale ve skutečnosti se legraci nedělal. Diskutuje o mašinech, prvním stejně, že kecat, že někdo měl tatínka, tedy děti a tak dále. Vede to mašinu. No ne, ale Johne. Já jsem opravdu ke konci už jako byl připravený na to, že prostě, že mám právo jako se bránit. Já taky, já v té době doma dokonce bouchačku. Vidíš. No to já jsem, tak jsem začínal svoji odbojovou část. Že jsem chtěl opravit pistole svého tatínka, který měl z války jako z odboje a měli provrtanou hlaveň a já jsem dělal někde v nějakém učňáku. Si to zavážeš. Tak jsem vzal ty pistole do učňáku s tím, že se teda pokusím jako opravit, aby z nich šlo střílet. No, jenže v té době zrovna došlo k přepadení, loupežnímu přepadení nějaký pumpy v Soudule. Zastřelili tam pumpaře, jo. A někdo mě prásknul, takže prostě pro mě přijela kriminálka. U toho filmu jsem se vyzeral ještě Petře jednu věc, kdy to konečně bylo obrazeně bárnilo to, jak tě ty zmetci odvezli na to Křivoklácko, co tam s tebou dělali. A
A okamžik, když odjíždí, jak je tam ležíš na zemi, nespodobně realita, která se stala. Tak se snaží obnovit, když sráči to samozřejmě vydělali ze své vůle. On jak bez souhlasu svých nadřízených zmetků a sám, co prohlásil pan generál Lorenz, že je potřeba do měsíce s osvámi jaksi zamíst, tak to dělali s požehnáním těch dobytků. A pravdou je, že před soudem stály jen tyhle ty zmetci, tyhle pohlunci, ale ty skuteční dobytci mimo Lorence, který nebyl odsouzený, a jak se jmenoval první druhý správný šéf, to přikryl? Druhý správný, jaký mladý zmetek, ten mladý odsouzený. Přikryl. Ano, přikryl, tak ten rodinný odsouzený seděl pár měsíců, přikryl. Co? Přikryl byl ten, který potom byl instalovaný před pár lety do úřadu vlády. No jasně. Přízu nemá jméno, Eliško, ale jako české dítě, dalo ti něco? To tvé členství v českých dětech? Ale vzpomeň jako na tu atmosféru, když zavřeli Lucku. Já třeba vím, jak Andula, která měla malé děti, se fakt bála, že ji přepadnou, že jo, nebo... Tak oni vlastně udělali takovou akci, že zavřeli Lucku a ten samý den přišli pro Báru jednu a pro Báru druhou a pak přišli i pro mě. A protože u nás spal Standa devátý s Taškou nějaký samizdatý, tak jsme jim neodevřeli, jo. A oni tam celý den zvonili, já jsem se teda hrozně bála, musím říct. Takže české děti mi dali den strachu. A potom druhý den pro mě přišli do práce a tam mě sebrali a vyslíkali. Ale to chce možná říct jako trošku... A ještě jenom řeknu jako perličku, že jsem tam měla, to bylo u pečovatelské služby, jsem tam měla jako hrozně hodnou paní ředitelku, která byla teda ve straně. A oni strašně nadávali kvůli mě, ale z toho chudák byla úplně vyděšená. Vůbec to nechápala. No ale tam teda musím říct, že tam taky zafungovala konspirace tresti. Jako, protože tu Lucku zatkli, my jsme dělali letáky k 21. srpnu 88 a u Lucky v bytě to bylo jedno místo, kde se dělali. No a dělali se asi na třech nebo na čtyřech místech. A když holky roznášely ty letáky, tak prostě nějaký aktivní občan Lucku prostě sledoval až do místa bydliště. Byl úplný nějaký prostě chudák, který potom, jako když věděl, co způsobil, tak se omlouval, úplný dement. No. Jako tak co asi, no jako úplný magor, vylízený. No a na základě toho oni tam udělali domovní prohlídku. Ale tam samozřejmě byly všude stopy po těch letácích, ale tu bláno rozmnožovací, na který se ty letáky tiskly, tak tu jsem dal Lucce sám a ta byla napsaná na psacím stroji, který byl takzvaně čistý, na kterým se nepsal žádný samizdat, protože my jsme věděli, že STBáci mají databáze psacích strojů, jo, což se možná neví. Ale každý psací stroj, jak ty písmenka, jak jsou prostě vylitý, tak u každého je prostě trošku nějaká odchylka. A oni si udělali prostě na základě těch samizdatových publikací jako databáze psacích strojů, odkud co pochází. Jo. A tohle to byl psací stroj, na kterém se psali jenom, jak se tomu říká, na léky, recepty. Recepty na léky, protože byl od Tondy Hrdílka z nemocnice. A měl jsem ho schovaný prostě úplně u lidí, kteří jako se nějak veřejně neangažovali. Jo, takže oni neměli tady ten původ toho, kde to bylo napsané. Jo, a to v těch materiálech je, že to sehrálo docela roli. Jo, taky. Že prostě konspirace se teda vždycky vyplatila, i když to na první pohled vypadalo, že oni můžou zavřít koho chtějí, jako to sice mohli, ale přesto oni potřebovali nějaký indici si je sehnat, jo, i ta STP tenkrát. Tak jste
bylo dobrý, že jsme byli vytrénovaní, že jsem věděla, že nemusím vypovídat. To jako bylo zásadní. Takže jsem se bála trošku, ale prostě, když jsem řekla, že vypovídat nebudu, ale co se týče těch letáků, tak tady část té knihy je taky ohromně zajímavá, protože stopuje výrobu, distribuci letáků a také jejich zachycování. Jmenovaná Zárubová Dana sdělila, že ve schránce na dopisy nalezla dnešního dne v době mezi 11.00 a 13.00 předmětný leták, který hlídce předložila. Jo? A jede to. A tady je fakt docela hodně těchto lidí, který ty letáky odevzdávali. Nicméně Petr ke konci má takový shrnující odstavec. Jo. Počítáme-li, že letáky na nějakou jednu akci se při velmi realistickém odhadu mohly dostat přímo do rukou 4 000 lidí, kteří text pochopitelně dále šířili, znamená to, že věc ohlásilo policii pouze několik desítek lidí, čili 1-2% deviantů. Je to málo nebo hodně? Opticky málo, ale fakticky hodně. I pár takovýchto lidí, schovaných a rozesetých v celém sociálním spektru, může za určitých okolností ohrozit celý národ. Ale jenom bych řekl, že ty letákové akce, myslím, byly strašně důležitý, protože nejenom nás jako vycvičili, jak je tam ta scéna, kdy ten kluk, ty a ta holka chodí a házejí ty letáky, tak se vlastně dostáváš jako do soukolí té činnosti, je to úplně bezvadný. A to pak, že vidíš, že fungujou. Ale nejenom to. Ono to má strašný jako účinek jako v té společnosti, protože když jako se poslouchalo jenom rádio jako zahraniční vysílání, tak to bylo prostě v éteru a to jako prostě jako to, ale najednou prostě když člověk objevil ve schránce prostě něco hmatatelného a konkrétního, prostě nějaký leták, tak to bylo úplně něco jiného, jo. To je perfektně popsaný v románu Orwellově 1984, kdy ten hlavní hrdina poprvé od někoho slyší, že tajná organizace Bratrství opravdu existuje. Tak zažije šílený šok, šílenou hrůzu smíšenou s radostí. To je přesně ono, že ta opozice, ten někdo, kdo je proti, má jméno, má tvář, eventuálně otce a matku, na rozdíl od toho fízla. Furt se k tomu vrací. No, ne, ale ono stačilo opravdu málo, jo. Já jsem třeba 21. srpna, to jsem bydlel u Pepika Janíčka v bytě. Takže z Pepikovi Janíčkovi jsem vyvěsil z bytu československou vlajku obrovskou. A odešel jsem, jo. Pepik Janíček byl teda šíleně nasraný potom, jo. On tam nebyl, já jsem byl. No tak jako nejlepší bylo, kdybych ho tam nechal spát třeba, jo. Nebo ne, on byl nějaký přebýval u svý žen, nebo odešel jsem, no a potom mi teda sousedka řekla, co se dělo. Asi za 10 minut přijelo první policejní auto, za 12 druhý, potom třetí. A potom přijeli hasiči, to bylo ve druhém patře. A vyrolovali prostě žebřík do toho druhého patra, tam vyběh hasič tu vlajku odříct. No a teď celá ta ulice byla ve oknech, to viděli prostě stovky lidí, opravdu úplně jako neuvěřitelný divadlo. No a ten hasič tu vlajku odříct, jako se běh s ní dolů, tam jí předal tý hlídce, tý bezpečnosti, tam jí jako prostě nyní zmuchl ten delsí pod nohy a prostě odjeli a teď prostě to opravdu jako sledoval jako stovky lidí, jo. Takže to byla legrace neuvěřitelná. No a tak skončilo to úplně taky jako směšně, protože mi dali mi pokutu za nedovolený užití státního symbolu. Kterou jsem teda odmít zaplatit a skrz svého právníka Petra Makovce jsme se prostě odvolávali. Jo, a až teda přišel listopad 79. Jo, a to ještě asi za 3 měsíce
jsem dostal předvolání do Lupáčovy ulice, kde bylo místní oddělení VB. Na té předvolánce bylo jako věc vrácení praporu. Tak jsem tam šel. A oni mě ten prapor normálně vrátili vypranej a běžel. Teď teda jsem bohužel s ním šel, jak byl Palachův týden, tak jsem s ním šel do průvodu. Byl tady Jagočínský Andřej z Polska, celou noc jsme někde seděli. Nad rána jsem jel taxikem domů a nechal jsem ho v taxiku, no, tak takhle dopad chodák. A já bych se ještě vrátil k jedné věci, jo, která mě zajímá. To je možnost českých dětí třeba nějak víc utvářet politiku nebo doteď. Jo. Já jenom chci říct, že tady v té knize je ohromně zajímavý, že tam vystupují lidé, teda, když to zkrátím, různí kamarádi, kteří v té době českých dětí, v době demonstrací, byli ti štíhlí, dlouhovlasí mladíci. Dneska jsou to třeba Saša Vondra, nebo Honza Macháče, nebo politik David Popela, Ivan Lamper, který je celou tu dobu editorem Respektu, tady vystupuje jako chlapík, který ti rediguje nějaký leták. Jo. Já se vlastně vrátím tady k jedné scéně, který ty říkáš Magorova lekce, která se vlastně týká další možné účasti českých dětí na utváření té politické scény. Bylo to, myslím, 25. listopadu. Ve vzrušené atmosféře nezávislého tiskového střediska jsme čekali na auto, které mělo přivést Jirouse z Valdic. Magor, dohodou stříhaný kriminální, se objevil jako by nic, jako kdyby se všemi viděl naposledy včera. A prvního věta, co jsme spolu prohodili, byla: doufám, že český děti nevstoupily do občanského fóra. Proč si neměl potřebu, aby český děti vlastně dál neutvářely tu politiku, jako některý naši kamarádi? Kdy se nedočet dál? Já jsem chtěl tě nechat říct, jo, to je snad jasný, že český děti nejsou v nějakém blbém občanském fóru. Odpověděl jsem, jako by se nechumlilo, a pak jsem honem utíkal zpátky do koordinačního centra OF v Laterně Magice, vyžádal jsem si přihlášku zpět a na místě ji roztrhal. Ale jasně, ty jsi prostě spisovatel a šéfredaktor Babylonu a tak dál, ale takový to cukání, že bys vlastně byl politikem. Já si myslím, že některý kamarádi jako Vondra, nebo vlastně Ivan Lamper, nebo některý další Honza Macháček, by tu politiku rádi víc, jak se utvářeli. Ty jsi neměl tam tenhle cukán? Tak mám, ale jenom absolutní monarchii. Já bych, jako, že bych byl závislý na mínění prostě nějakých davů, jako bych, to prostě bych asi nesnesl. Ne, ne, to ne, ale tak jako pod koního bych bral. Ale nechme třeba i vzkypět nějaké otázky nebo náznaky diskuze mezi našimi hosty, jestli někdo něco nemá tam. Lidi jsou většinou stydlí. No tak to jsme my taky. Vy jsi zmínil to Macháčka, což je, myslím, šéf tady toho tráku, jo. Tak nás jednou sebrali, bylo, myslím, poslední zářijovou sobotu v roce 88. Z Václaváku, tam jsme jako dělali, že děláme demonstraci. A nacpali nás do nějakého policejního autobusu. A teď Macháček, který byl vždycky úplně šíně nervovaný. A nervózní z těch těch. Tak jako najednou, je skvělý, zatkli Brabčáka tam, podívej se. Zásah STB proti shromáždění u pomníku svatého Václava řídil starý rodinný fízl Šípek.
Sešli jsme se tam s otcem i bratrem a Šípek řval: plácáky berte všechny. A když mě pak nakládali do autobusu, neodpustil si, aby mě zezadu nepraštil do hlavy. Seděl jsem v policijním autobuse vedle skleslého Honzy Macháčka, který se najednou úplně rozářil. Hele, tamhle vlečou Brabčáka. Radostně vykřikl a ukazoval prstem na dva estébáky, kteří vlekli Honzu Brabce, přičemž mu ruce skroutili za zády. Smůla druhého vždycky dokáže odvést pozornost od vlastního neštěstí. Já můžu třeba eventuálním dalším mladým revolucionářům tady z toho přečíst návod Petra Placáka, jak se prodrat tím výslechem. Ke každé větě, která svízlině vypadla, jsem v duchu připojoval slovní spojení jako namaštěná policejní koule, mluvící policejní sádlo, posraný policejní spodňáry. A když měla dál, už jsem přidával jen jednotlivá slova. Hovno, prdel, sračka. Na první pohled to sice vypadá primitivně, ale člověk by nevěřil, jak silná a osvěžující intelektuální zábava to může v podobné situaci být. Ne, tak to bylo, myslím, opravdu už od té doby základní školy, nebo prostě, kdy člověk se začínal nějak jako orientovat, takže už v té době prostě člověk cítil, nebo takhle jedna z mých jako nejranějších vzpomínek, tak byly ruský tanky v ulici Prahy. Takže prostě už jako, což bylo asi 4,5 roku. Takže vlastně už od nejranějšího dětství člověk věděl, jako, že prostě tato země je okupovaná, že tady prostě jsou nějaký komunisti, prostě, kteří kolaborují s Rusákama a tak dále. Jo, takže prostě my jsme celkem měli jakoby jasno už jako od dětství a jak prostě dorůstal člověk v té škole, tak samozřejmě to narůstalo, to vědomí tady toho. A tak základní obrana proti tomu bylo, že cokoliv prostě komunisti učili, tak jsme to převraceli. Jo. Takže prostě jejich samozřejmě takový ten dějný náhled byl taková ta idea toho pokroku, jo, z kterých se nám úplně dělalo na zvracení. Takže když potom člověk vyhlásil to České království, tak to bylo jenom v rámci toho, že komunisti prostě brali nějakou tu prvobytně pospolnou společnost, nebo co. Potom byl nějaký feudalismus, kapitalismus, no a vrcholem českých dělin byla ta Československá socialistická republika obehnaná kolem dokola osnatým drátem. Jo. Takže jsme to otočili a prostě ta komunistická, teda ta Československá socialistická republika byla nejníž a teď jsme se vraceli prostě přes ten kapitalismus do feudalismu. No. Nebo si pamatuju, že prostě komunisti hlásili, že prostě sluneční soustava má prostě 9 planet, tak my jsme tvrdili ne, jako že má 7, jako, a že by jako vraceli jsme se před tu koperníkovskou dobu, jako prostě ta pokoperníkovská, že prostě doba tmářství a podobně, nebo když komunisti tvrdili, že země je kulatá, tak my jsme tvrdili, že je placatá a tak dále. Což možná mělo trošku souvislost s mým jménem. Ale ono to nebyla jenom pouhá nějaká taková jakoby hra. Protože tady tím si člověk vlastně uvědomoval ty věci z úplně jiného úhlu a dostával se skrz to jako k dalším souvislostem a podobně, no, což bylo strašně osvobozující. No a já to vlastně provozuju do dneška, tady ten trik, nebo jak to nazval. To není trik, jako metoda. No. Metoda poznávání.
plánuješ? Takže jako já základně svým dětem říkám, nevěřte, co vás učí ve škole. To je jako prostě naopak, jako musíte to vždycky převracet. A plánuješ zase pochod za Magora? Co to je? No jasně. A kdy to je? No je to ve výročí jeho úmrtí. Letos asi půjdu sám, protože ve stejnou dobu dělá Lábus nějakou akci v Aršer. A mi už je z toho nablití z těch akcí o Andegem bylo. To já už na žádný těch a já prostě nechodím tam. No právě proto mi tenhle ten pochod za Magora, který Petr organizuje už v době, já nevím jaký, dávný, přijde báječný, protože to slovo, když už slyším, mluvím za sebe to slovo underground, tak už se mi v kapse obrací kudla. Je toho nějak moc a většinou je to, že se někde sejde hromada lidí a pijou pivo a na něco se koukají nebo něco poslouchají. Nicméně tady ten pochod za Magora, který organizuje Petr, spočívá v tom, že se někam jede, tam se jako teda pije, kdo chce, ale druhý den se celý den jde. Krásno, celý den se jde podzimní krajinou. Pak se někam dojde. A na těch akcích, kde se lidi sejdou, jsou vždycky stovky lidí. A tady kráčíme nás 15, 20 snivých pěšáků. Hele, já nevím, jestli to máte taky, ale ta Vysočina nebo ten kraj na mě působí strašně duchovně. Jo? Nevím, čím to je. Já jsem tam jezdil celý 80. leta, když byl Magor teda zavřený a občas teda zavřený nebyl. Tak jsme jezdili třeba na kole, když zavřený nebyl, tak měl třeba takzvaný ochranný dohled, což bylo ještě horší snad než ten kriminál. Protože se musel jezdit hlásit do Telče, což je kolik 20, 15 ze Staré Říše, kilometrů. Jo. A nebyl tam spoj, jo, nebo prostě brzo ráno, potom pozdě večer. Jo. Takže jsme jezdili prostě na kole, což teda jako... No jednou to zkusili na koni, no jezdili na kole teda. No, určitě je to duchovnější no, ale... prostor třeba než náměstí IP Pavlova, to souhlasím, ale kdy to je ten pochod? To vždycky je pravidelně to samou dobu? Já se nepamatuju. 9. listopadu. No sobotu. 9. listopadu, takže tak nějak. A já bych naschvál šel v tu dobu, kdy je ta akce Farše. Máte tam ten kalendář? 8. listopadu. No tak 8. listopadu. No, tak my to můžeme samozřejmě, kdo chce dál debatovat, ptát se klidně, to je možný, to je svobodný. Nicméně si myslím, že takový předběžný zakončení pozváním na osamělou víceméně pěší cestu jeho či Vysočinou. Končíme, jo. Já počkej, Johne, řekni prosím tě. Já bych chtěl využít toho setkání a tady dostačujíc na soudní síň. V tom filmu taky byl dvakrát viděn David Kabzan, který byl také jeden z českých dětí a zúčastňoval se akcí a byl zatknut své báky při Palachově týdnu 17. dna 89 si pro něj přijeli do práce do Národní galerie, kde pracoval jako 18-letý kluk. Odvezli ho do Marťány a 3 hodiny ho vyslýchali. A nevyslýchali ho tentokrát ve vztahu, že k českým dětem předtím byl vyslýchali několikrát, to proběhlo, má nějaký výsledek. Tentokrát narazil na estebácké hromado Meranek, podobně jako ty, který vrátili a zabili Petra. A u něj také dlouho trvalo, než vůbec estebáci skončili před soudem. Hnedka poté, co ho zmlátili, a tedy ho nezmlátili takovým způsobem, on byl na Marťáně, mlátil ho pendrekem do zádu do hlavy a donutili ho podepsat protokol, který nevypovídá. Si diktoval ten estébák. A ten protokol byl psán proto, aby byl jakoby použit jako korunní svědectví proti Václavu Havlovi, který měl být obviněný z organizování demonstrací na Václavském náměstí tím, že měl vyzývat lidi přes svobodnou Evropu. A do vás Ameriky, to už si nepamatuji. Takže takhle on pracoval na češtiny, on byl u lékaře, ten zapsal a potvrdil, že opravdu došlo k fyzickému násilí a újmě.
pak byl Petra Úla, který tam přechodil podát kvůli moncu podávaný v Infochu o ta sdělení o násilí stébáckém a protiprávní jednání proti občanům. A potom se standou devátým odešel německou prokuraturu a udělali trestní oznámení. Samozřejmě se nic nestalo. A po listopadu pak se to chtělo nějak obnovit a trvalo to tedy celých těch 25 let. Nakonec v roce 2013 poté, kdy policejní vyšetřovatelka UDV podložila to promlčení, tak se zase našel slušný státní zástupce na Praze, na městě a vrátil věc dohledově zpátky k došetření. A zítra je další stání s těmito STB-ky dvěma, kteří takto brutálně jaksi zacházeli s tím mladým klukem. Já mu dělám zločince, to nemám. No, ale mě řekni to ostatní, kde. A je to zítra na ovocném kruhu u soud pro Prahu 1 a soudní místnosti se projde do dvoře, to je ve dvoře a tam stejně už bude někdo z nás stát. Takže v jednu hodinu odpoledne u městského soudu pro Prahu 1 na ovocném kruhu projde se dovnitř a hnedka na důl a předvů se do ty soudní místnosti. Budou tam ty dva stejnáci a jeden z těch obhájců, taková odporná stejnácká plama, on to nebyl STB, on to byl vyšetřovatel SMB, ale musel opustit řady policie a dneska dělá advokát a nejde to, mohl zastupat všechny tyhle ty zrůdy při všech procesech. Takže pokud byste měli jednu hodinu čas, budete vítáni, nebo každý člověk v soudní síni je svědkem toho, že jsou to zbavení hajzlové, protože oni si nic nepamatují. Absolutně si chudáci nic nepamatují. A ať už to dopadne jakkoliv, pro mě úžasný už to, že stojí před soudem. Paní soudkyně tedy původně to chtěla taky odložit pro promlčenost, což je krásně absurdní, to jde z téhož soudu. Skvělej soudce, který ještě měl možnost vidět, jasně a flagrantně a skvěle zdůvodnil, proč je odsuzuje, když se odvolali. Městský soud udělal to, co udělal, co už Petr popsal. Tady to bylo naopak, paní soudkyně vůbec to nechtěla soudit a pohlásila to za promlčené a městský soud to vrátil městské zákon k tomu, že se musí dát pokračovat. Kdo nemá dost, tak zítra od 6 promítáme film Rok bez Maduro. Já se tě ještě nevím. Thank you.